Je večer, 10. hodina 14. března 1939 v Berlíně. Svět se právě nachází v jedné z nejvypjatějších situací své historie. Přesně za 171 dní vypukne druhá světová válka a do hlavního města nacistické Třetí říše právě přijíždí československý prezident Emil Hácha. Jako vystudovaný právník byl doktor Hácha jedním ze zakladatelů nejvyššího správního soudu, jehož se v roce 1925 stal prezidentem. Měl rozsáhlé znalosti mezinárodního práva, byl členem rozhodčího soudu v Hágu a uznávaným československým právníkem. Všechno se ale změnilo o půl roku dříve před touto osudovou nocí, v září 1938. V rámci tzv. Mnichovské dohody obsadili nacisté československé pohraničí a tehdejší prezident Edvard Beneš abdikoval a odjel do Londýna. Novým prezidentem se měl stát právě Emil Hácha. V Háchově životě ale přišla tato událost také 10 měsíců po smrti jeho milované ženy Marie, se kterou prožil 36 let dlouhé manželství. I z řady dalších důvodů proto úřad prezidenta nejdřív odmítal. Na nátlak okolí ale funkci nakonec přijal a 30. listopadu 1938 byl zvolen prezidentem Československé republiky. O necelého půl roku později pozval nového prezidenta na audienci do Berlína sám Adolf Hitler. Hácha se domníval, že Hitler s ním bude chtít řešit situaci na Slovensku, kde hrozilo odtržení od zbytku republiky. S malým doprovodem se tak vlakem vydává do Berlína, kam projíždí německým územím, které ještě nedávno patřilo Československu. Toto video je první ze série o českých historických osobnostech, o kterých se, dle mého názoru, málo ví, nebo bylo jich odkazu nějak ukřivděno. Což je zrovna příklad třetího československého prezidenta Emila Háchy, který byl v minulosti a stále bývá vnímán jako prezident, který Československo předal nacistům, který se jim podvolil a dokonce s nimi i spolupracoval. Jak ale na tomto kanále bývá zvykem, je to vlastně celé mnohem složitější. A právě na to se podíváme v tomto videu. Na nádraží ho vyzvedává Hitlerův pobočník a předává Háchově dceři, která ho doprovázela, kytici s červenou stuhou s nápisem Adolf Hitler. Když ale prezident dorazil na místo, kde se měl s německým diktátorem sejít, nechal Hitler unaveného 66-letého Háchu několik hodin čekat. Je noc, 1 hodina ráno, 15. března 1939 a v nové budově říšského kancléřství se otvírají dveře místnosti, ve které na československého prezidenta čeká ta nejhorší představitelná společnost. Říšský kancléř Adolf Hitler, jeho zástupce Hermann Göring, ministr zahraničí Joachim von Ribbentrop, velitel Wehrmachtu Wilhelm Keitel a řada dalších německých hodnostářů. Hácha začal rozhovor s Hitlerem v dobré víře. Představil se a omluvil se za svůj chraplavý hlas, protože cestou nastydl. Řekl také větu, kterou údajně Hitler rád slýchával, tedy že vkládá osud své země a národa do rukou říšského kancléře. Hitler ho však přerušil a oznámil československému prezidentovi, že německá armáda za pár hodin překročí české hranice a obsadí celou zemi. Československé pohraničí německému diktátorovi nestačilo a rozhodl se, že chce oslabenou zemi celou. Případný odpor bude dle jeho slov brutálně potlačen všemi prostředky. Vyzval Háchu k tomu, aby o situaci informoval vládu a zajistil kapitulaci armády. Když z prezidenta Háchy opadl prvotní šok, tak nejdřív zkoušel namítat, že to takto rychle nejde zařídit a že už vůbec nedokáže ovlivnit postoj celého obyvatelstva. Improvizoval a zoufale hledal jakoukoliv variantu, jak Hitlera od jeho záměru odvrátit. Nabídl mu dokonce kompletní a okamžitou demobilizaci československé armády. Hitler ale trval na svém, s tím, že jeho rozhodnutí je konečné. Co Hácha ani nemohl vědět, je, že německé jednotky už dokonce byly v dnešním Frýdku Místku, kde se ve velké přesile právě pokoušeli obsadit místní kasárny československé armády a dokonce i v Ostravě, kde už obsadili všechny důležité budovy ve městě. Nakonec Hácha pod nátlakem zavolal do Prahy a informoval předsedu vlády o německém úmyslu. Zasedání kabinetu projednalo začínající okupaci a rozhodlo se akceptovat Hitlerovo přání, čímž zakázalo všem vojenským jednotkám klást jakýkoliv odpor německé armádě. Hácha mezitím dostává od Hitlera na stůl memorandum, které konstatuje, že vstup německých vojsk není agresí, ale výsledkem dohody. Doslova se v dokumentu píše, že prezident v zájmu uklidnění vkládá s plnou důvěrou osudy českého národa a české země do rukou vůdce německé říše. Tento papír ale Hácha už odmítá podepsat. Namítá, že bez vlády nemůže o něčem podobném rozhodnout, čímž Hitlera přivádí k zuřivosti. Nacistickému diktátorovi to totiž podstatně komplikuje plány v hladkém obsazení Československa, jelikož bez tohoto podpisu existuje riziko budoucí války. Hitler na Háchu křičí, aby podepsal, ale prezident odmítá a tyranovi vzdoruje. Hádka pokračuje a jak unavený a zesláblý Hácha před rozzuřeným Hitlerem couvá podél stolu, dostává infarkt. Přítomní Němci se zalekli, aby československý prezident nezemřel a proto je přivolán Hitlerův osobní lékař, který Háchovi podává povzbuzující injekci.
Starý muž opět nabírá plného vědomí, vstává a znovu se nacistům staví na odpor. Hitlerovo řvaní ale na chvíli utichlo a k Háchovi začíná mluvit Hitlerův zástupce a zakladatel gestapa Hermann Göring. Přišel k Háchovi, vzal ho za ruku a s úsměvem mu oznámil, že by mu bylo velmi líto, kdyby musel nechat vybombardovat krásnou historickou Prahu. Jak se tak na mne Göring díval zrovna v tom okamžiku a právě na těch jeho úsměvných očích jsem poznal, že to není řeč do větru. Poznal jsem, že se mnou mluví ďábel, který je schopen svou hrozbu splnit. Kromě početní převahy mají na Háchu všichni v místnosti i symbolickou výškovou převahu, protože prezident byl relativně malého vzrůstu. Všichni přítomní nacisté, kromě Hitlera samotného, budou také za pár let souzeni Norimberským tribunálem za zločiny proti míru, válečné zločiny a zločiny proti lidskosti. Nátlak na československého prezidenta pokračoval až do rána. Zlomený Hácha na pokraji dalšího zhroucení podléhá a o 4:30 ráno memorandum podepisuje. Háchovy podpisy jsou roztřesené a nedobrovolné. Učinil tak pod hrozbou vybombardování Prahy, brutálního potlačení jakéhokoliv odporu a obrovských ztrát na životech. Nacisté měli proti oslabené druhé republice obrovskou převahu a Hácha tak ve svém vyjádření nebyl příliš daleko od pravdy. Před svojí cestou do Berlína ještě netušil, že bude muset čelit prvním krokům démonického plánu Třetí říše pro absolutní nadvládu nad celou Evropou. Z Berlína se tak již nevracel jako prezident Československa, ale protektorátu Čechy a Morava. Odhodlal jsem se za souhlasu vlády v hodině 12. vyžádati si slyšení u říšského kancléře Adolfa Hitlera. Po zjištění situace rozhodl jsem se prohlásit, že odevzdávám osud českého národa a státu s plnou důvěrou do rukou vůdce německého národa. V následujících letech čekalo Háchu nejtěžší období v jeho životě. I když se z Berlína vrátil jako zlomený člověk, tak stále věřil v jednu klíčovou věc, že jako prezident protektorátu stále dokáže udělat nějaké dobro pro svou zem a že kdyby z úřadu odešel, na jeho místo by byl dosazen někdo mnohem horší. Po začátku okupace dokonce odmítl složit slib věrnosti Adolfu Hitlerovi, což si nedovolila žádná jiná hlava státu okupovaných zemí. Mezitím na český lid v projevech pragmaticky apeloval, že je lepší být ohnutý než mrtvý. Když jsme v situaci člověka zavřeného beze zbraně v jedné místnosti se šílencem, který je po zuby ozbrojen, musí se mu přikyvovat a dávat za pravdu, aby se blázen nerozzuřil a nevrhl se na něho. Přitom se stále dívá ke dveřím a čeká, kdy mu zvenčí přijde pomoc. Hácha na jednu stranu dělal vše nutné v rámci formální spolupráce s nacistickým režimem. Hitlerovi posílal blahopřejné telegramy a ujišťoval ho o loajalitě protektorátu. Zároveň ale dělal vše proto, aby ochránil ty, kteří se okupační moci postavili. Ze začátku udržoval kontakty s odbojem, byl ve spojení s exilovou vládou v Londýně a opakovaně se u nacistů přimlouval za československé politické vězně. Několikrát například psal říšskému protektorovi von Neurathovi o propuštění českých studentů, které Němci po studentské demonstraci v listopadu 39 poslali do koncentračních táborů. Němci akceptovali vždy za různé politické ústupky. Například část studentů propustili za to, že Hácha odeslal telegram k Hitlerovým narozeninám, který pak byl využit i k propagandě v novinách. Většinu z více než tisícovky uvězněných se mu tak podařilo zachránit. Nacisté ale zasazovali zemi i jejímu prezidentovi jednu ránu za druhou. Hácha přestával mít politickou moc i fyzickou sílu odvracet německé represe, které nabyly na síle po nástupu nacistického tyrana Reinharda Heydricha jako říšského protektora. Háchův blízký spolupracovník a český premiér Alois Eliáš byl za svou odbojovou činnost jako jediný premiér okupovaného státu popraven. Teror, který Heydrich spustil, se už Hácha snažil zastavit marně. Co Háchu definitivně zlomilo, byla nacistická odplata, která přišla za úspěšnou operaci Anthropoid, akci československých výsadkářů, při které byl zabit právě nacistický tyran Heydrich. Jako odvetu nacisté vyhladili celé lidice a ležáky a zavraždili mnoho lidí, včetně celých rodin, které odbojářům pomáhali. U prezidenta Háchu tyto události definitivně zlomily. A aby toho nebylo málo, přidala se i postupující arterioskleróza, kterou ke konci života trpěl. Nacisté prezidentovi vzali jeho zemi, nemoc mu vzala jeho mysl. Často zapomínal, nevěděl, co se děje a v rozhlasových projevech už byl slyšet jen starý nemocný muž, jak čte oslavné fráze na okupanty a do toho jej komandují jakési hlasy, nutící ho k lepšímu přednesu. Jít cestou života a cestou smrti
rozhodne nějaký jediný malý okamžik. Všech s dobrým svědomím požadovat, abyste zůstali všichni věrní vedení a tím říši. Bylo by to snad dobré, jen nahlas ještě jednou snad, pane prezidente, a jak si rázumí, aby bylo jak si vidět, že pan prezident trošku jako sám ze své iniciativy tak říká, že tam bychom to podložili takhle, pane prezidente. Do konce války dožil v Lánech a po pádu nacistického Německa byl 13. května 1945 jako jeden z kolaborantů odvezen do vězení. Z prezidenta se stal vězeň číslo 3, 8, 4, 4. 27. června v pankrácké vězeňské nemocnici doktor Emil Hácha umírá. V následujících 40 letech bude komunistická propaganda Háchu vykreslovat jako zrádce národa, který spolupracoval s nacisty a nechal jim Československo na pospas. Jeho hrob zůstal bezejmenný až do pádu komunismu v roce 1989.